Vítejte v novém roce 2013 u Zpráv živě, kterými vás jako obvykle provede Lucie. Už za pár dnů začíná v Las Vegas každoroční CES a firmy pomalu oznamují chystané novinky. Patří mezi ně i britský Canonical, který představil prototyp Ubuntu pro chytré mobilní telefony. Android, iOS a další tedy rozšíří nová platforma. Mobilní Ubuntu nemá žádná klasická tlačítka a základní operace se provádějí jen pomocí gest na obrazovce. Z Androidu si pak systém vypůjčil notifikační roletu. Zatím není úplně jasné, kdy se nový mobilní systém dostane k širší komunitě a jestli osloví výrobce telefonů. Windows 8 na konci roku překonal tržní podíl Linuxu a po dvou měsících oficiálního prodeje se může pochlubit necelými 2%. Tahounem Microsoftu však i nadále zůstává Windows 7, který roste stále rychleji než aktuální systém a bude to tak osmičkám i nadále komplikovat. Web Torrent Freak vydal na konci roku žebříček, ze kterého nebudou mít v Hollywoodu radost. Autoři totiž sepsali desítku těch nejstahovanějších filmů a seriálů z pirátského katalogu The Pirate Bay. Filmům vládnul Project X, Mission Impossible a poslední Batman. Seriálům pak Hra o trůny, Dexter a Big Bang Theory. Už v březnu dorazí do Ostravy první část plánovaného superpočítače, který z města udělá jedno z nejvýznamnějších výpočetních center v srdci Evropy. První část dorazí v kontejneru jako venkovní klaster od francouzského Bullu s výkonem 63 teraflopsů. Počítač se bude skládat z více než 3000 výpočetních jader a jeho cena se vyšplhá na 90 milionů korun. V horizontu příštích let se pak počítač rozšíří a přestěhuje do vlastní budovy. Tento plánovaný kousek už bude mnohem rychlejší, jeho výkon by měl totiž dosáhnout až na 855 teraflopsů. Český písničkář Jaromír Nohavica jde proti proudu a postupně zdarma uvolňuje všechny své nahrávky, včetně dalších materiálů. Naposledy tak nabídl volně ke stažení své DVD Půlnoční trolejbus, a to ve formě ISO obrazu. Ten přitom neumístil na vlastní server, ale využil k distribuci kontroverzní síť BitTorrent. Tím jasně ukázal, že tento systém nemusí sloužit jen k šíření varezu a že si tedy nezaslouží automatické blokování operátory. Víte, jaký je nejuniverzálnější chytrý telefon na trhu? Není to ani iPhone, ani žádný androidní kousek od Samsungu. Tím vyvoleným je stárnoucí model HTC HD2, který se na sklonku roku 2009 honosil nálepkou první gigahercový smartphone. Ačkoliv na něm oficiálně běží stařičky Windows Mobile, hackři pro něj v průběhu let upravili téměř všechny myslitelné systémy. Teď přišla řada i na Windows RT, který na telefonu podle snímků umístěných na Twitteru vypadá kupodivu použitelně. Případ s nejsledovanějším klipem na YouTube Gangnam Style ukázal, že i takto se může video ještě více proslavit a medializovat. Mnozí toho zneužívají a pokoušejí se s počtem diváků nejrůzněji podvádět. Na sklonku roku si proto YouTube došlápl i na velké hráče a z videí vydavatelství Sony BMG, Universal Music a RCI Records odstranil více než 2 miliardy falešných zhlédnutí. Jeho korejského zpěváka Psy zatím nic podobného nepotkalo a může se tak těšit ze své neskutečné miliardy diváků. To je pro dnešní den již vše. Vy se můžete ještě podívat na Týden mobilně s Honzou a Filipem, zítra pak na vás čeká pravidelný Týden živě. Zatím tedy nashledanou.